Dobrý den. Hodonínští zastupitelé zrušili vyhlášku o hazardu. Znamená to, že vznik nových heren ve městě teď reguluje jen zákon. Na úvod dnešního hodonínského magazínu vám vysvětlíme, jak se to stalo a co to pro město znamená. Konec přísnějšího omezení výherních hracích automatů v Hodoníně. 16 zastupitelů, tedy těsná nadpoloviční většina, hlasovalo pro zrušení vyhlášky o hazardu. Návrh podala Terezia Mlinková-Išková, která je v zastupitelstvu za Svobodné. Vyhláška podle ní byla nefér a patologické jevy spojené s hazardním hraním stejně nevymizely. Myslím si, že hazard je způsob zábavy, který prostě lidé praktikují, a nemyslím si, že je na zastupitelích nebo třeba na vládních činitelech, aby nějakým způsobem hodnotili, jestli ten hazard je morální nebo nemorální druh vlastně trávení volného času, že je to na každém člověku, je to jeho svobodné rozhodnutí. A vlastně nemyslím si, že by ten hazard vymizel, jednak z toho důvodu, že se přesouvá na internet, a jednak z toho důvodu, že vymezí na těch měst, kde zakázali třeba hazard úplně, že se přesunul do černých heren. Kontaktní centrum pro drogově závislé v Hodoníně eviduje problém patologického hráčství u 30 svých klientů. Většinou jsou tito gambleři i drogově závislí, hlavně na pervitinu. Já bych řekla, že patologické hráčství není zábava jako každá jiná, je to závislost, jako každá jiná závislost. Je to závislostní chování na stejné úrovni, jako je závislost na pervitinu nebo na nějakých jiných návykových látkách. Město se vyhláškou vzdalo možnosti regulace vzniku dalších heren. Hazard ale nadále omezuje zákon. I ten je teď mnohem přísnější než v minulosti. V Hodoníně bude všechno probíhat dál podle zákona, jak platí, to znamená, není to omezení vyhláškou, kterou jsme přijali loni v prosinci, kdy vlastně jsme omezili nebo vybrali z toho zákona to přísnější regulaci, a to pouze kasína. Někteří zastupitelé změní názor hned druhý měsíc, někteří to trvalo do dneška, ale dneska 16 hlasů rozhodlo, že vyhláška se ruší. I tak ty zákonné podmínky samozřejmě jsou přísné, tak jak zaznělo dneska na zastupitelstvu, počet hracích automatů v Hodoníně už klesá a doufáme, že to bude pokračovat i nadále. Podle zrušené vyhlášky mohly v Hodoníně fungovat pouze kasína, teď jsou povoleny i herny. Rozdíl mezi oběma zařízeními je v tom, že kasína mají větší množství automatů, ale zároveň přísnější podmínky pro jejich provozování, například podmínku živé hry, větší jistinu nebo důkladnější kamerové systémy. Zákon o hazardních hrách ještě ale 100% neplatí. Většina stávajících přístrojů totiž získala licenci před jeho přijetím. Omezení tak bude nabíhat postupně, až jim licence skončí. Takže věřím tomu, že tak jak klesl teď za několik měsíců počet automatů o stovku, že ten pokles ještě bude pokračovat, tak též klesl počet herních prostor o 10. Myslím si, že v Hodoníně je to poznat, když místo herny například na náměstí je poe, tak je to mnohem hezčí a přívětivější pro lidi. V pořadí 6. ročník burzy minerálů a fosílií se konal v Muzeu naftového dobývání v Hodoníně. Návštěvníci si mohli prohlédnout řadu zajímavostí, včetně kamenů, které ležely u K2 nebo Krápníku. Kameny surové, broušené do lesku i opracované do podoby šperků si mohli prohlédnout nebo koupit návštěvníci 6. burzy minerálů, která se uskutečnila v Muzeu naftového dobývání a geologie v Hodoníně. Někdo si to jenom chce prohlédnout, a potom je tady určitá skupina, kteří, většinou jsou to ženy, které spráhnou po těch opracovaných kamenech, které jsou upraveny buď do prstýnku. Byly tady například nádherné věci z Vltavínu, ale potom je tady další část, a možná, že těch vystavatelů je tady o trošku víc než těch s těch upravenými kameny, kteří přiváží skutečně ty kousky té přírody v tom stavu, které trošku upravené, třeba fosílie nebo krystaly, nádherné krystaly některých minerálů, které nejsou nějak uměle zpracovány. Část ze 24 vystavujících přijela jako každoročně z Polska. Další byly ze Slovenska a z České republiky. Mezi zajímavosti patřil krápník, který je zakázáno běžným způsobem dolovat v jeskyních a sběratelé ho mohou získat pouze druhotně. Viktor Tecl z Liberce pak přivezl kolekci kamenů, které našel nebo nakoupil až v Pákistánu, pod druhou nejvyšší horou světa K2. Z těch hor vlastně se pod K2, já jsem se tam loni vydal sám, vlastně protože se tam nikomu moc nechtěl kvůli bezpečnostní situaci, ale byl jsem překvapený, jak je to v pohodě, že ty horníci a ty lidi v horách jsou velmi přátelští, jako ve všech horách na světě. A to je vlastně jako ruda železa, která se těží, normálně se to na prtí udělá se z toho železná ruda.
ten kámen, ten přírodní kámen je kousek přírody, která nepodléhá jaksi nějaké krátkodobé zkáze a má v sobě zachycenou, konzervovanou takovou tu historii té země, protože to vznikalo třeba tisíce nebo miliony let dávno a dneska vlastně ty krystaly pořád jsou stejně hezké a ukazují tu kontinuitu té země. Autorské verše a hudba zněly v Lázeňském parku. Literární kruh autorů Hodonínska zpříjemnil jeho návštěvníkům odpoledne čtením vlastních děl. S poezií krásnější je svět, tvrdí název projektu, který společně realizuje Městská knihovna v Hodoníně a zdejší literární kruh autorů. Jeho součástí jsou i autorská čtení. Obě se konají u fontány, to první na Masarykově náměstí a to druhé se uskutečnilo v Hodonínských lázních. Jsem voda, co se nedá pít, vzduch, co tě rázem udusí, cesta, po níž se nedá jít, ze tvých rád málo vezmu si. Představila se trojice autorů, Hodoňačka Jarmila Mózová a Jarmila Sinková z Mutěnic své verše četli. Michal Oliva z Lužic je doprovodil rovněž autorskou hudební tvorbou. Viděl jsem motýla. Letos křtila knihu Jarmila Sinková, prvotinu jsme křtili v knihovně, ale oni, jak si to skládají do šuplíčku ta díla, tak v podstatě je první, jakoby čtou na těch čteních a pak za nějakou dobu, až se nashromáždí dostatečné množství děl a tak nějak dá každý autor dohromady žánr, tak pak třeba vydá tady tu svoji knihu. Autorské čtení u Lázeňské fontány bylo letos podle počasí už zcela podzimní. Přesto se tu sešla hezká řádka diváků, a to jak lázeňští hosté, tak obyvatelé Hodonína či přátelé účinkujících autorů. Magazín z Hodonína je u konce a já vám přeji krásný zbytek dne.